Kapitola sčítání 4 plus 3 plus 2 plus, odčítání 16 minus 17 minus 18 minus, strana 4, cvičení 2. přečteme si zadání. Příklady vypočítejte a napište odpovědi. Potřebné údaje vyhledejte na obrázku. přečteme si slovní úlohu A. O kolik minut déle trvá cesta do školy. Tomášovi než Adamovi. Jdeme zjišťovat. Adam. Podívám se, jak mu trvá tato cesta. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest minut mu trvá. Zapíši si tento údaj. Šest, ale místo minut použij zkratky min. Šest minut. Tomáš. Tak. Adam, Radek, Tomáš. Hm? Delší cesta, delší čas. Takže od čísla k číslu je to 5 minut a dalších 5 minut to je 10 a ještě 5 minut je 15, 16, 17, 18 minut. Zapíšeme 18 minut, Použí zkratku. No a co mám zjistit? o kolik minut déle trvá cesta do školy Tomášovi než Adamovi. Tak od toho delšího času, 18 minut, odečtu ten kratší čas, minus 6 minut a vypočítám. Rovná se 12 minut. A odpovím. Tomášovi, velké to na začátku, jo, to má šo. Vy, Tomášovi, Tomášovi, měkké i tady, jako pánovi, trvala, trvala, musím šetřit místem, krátký řádek, cesta, cesta o 12 minut, použij zkratku samozřejmě, min déle. Déle, vejde se mi to tam, ale ještě ano. Déle, na konci, tečka. Podívám se na další slovní úlohu, Bčko. Okolik minut méně, pozor na to, trvá cesta do školy Radkovi než Tomášovi. Tak, Radka jsme ještě nezjišťovali. Radku, taková, tobě trvá 5, 6, 7, 8, 9. Tak Radkovi 9, Radek 9 minut a Tomáše už jsme tady měli 18 minut. No a i když zjišťuji méně, tak stejně musím od vyššího čísla, od vyššího údaje odečíst ten nižší. 18 minut minus 9 minut rovná se 9 minut. Tak a nyní si musím dát pozor na odpověď. Ještě jednou si pro jistotu přečtu otázku. Okolik minut méně trvá cesta do školy Radkovi než Tomášovi Radkovi? Velké písmeno. Radko. Vy trvá cesta o devět. Minut, min a teďka jsme říkali, že si dáme pozor méně. Méně. Méně n -e s háčkem. Na konci tečka. Tady se mi to skoro nevešlo. Takže vy také moc neroztahujte. No a C, no tak to zkuste sami. Uvidíte, jak vám to půjde.